Prosím. Dobrý den, tady je Petr Šindelář z Rádia Music ze hry Dej si na čas. Nyní můžete... Prosím. Tady je Petr Šindelář z Rádia Music. No. Nyní můžete vyhrát 10 000 korun, pokud zaspíváte písničku, kterou vám určíme. Tak to nebude asi pravda. Nevím. Jak se jmenuje ta písnička? Písnička je Ta naše Morava od Evy a Vaška. Ježiš, tak to opravdu ne, to se nezavte. Aspoň to vyzkoušejte. Doufám, že nemusí být celá. Ne, celá ne, jenom minimum, 10 sekund. Ta naše Morava je jistě krásná zem. Stačí? Jo, díky. My vás... Jo? Jo. My teď vybereme z několika dalších lidí, kteří jim jsme volali vlastně. A vylosujeme člověka, který vyhraje těch 10 000 korun. Jo, děkuju. Díky, naschle. Naschle.